Dobrý večer. Zabývám se vizuálním uměním a kdybych měla říct něco obecného o své práci, tak bych si učila formulaci od Prepower, Little Bit of Everything for Everybody. To pro mě byla taky docela taková zásadní deska svýho času. Já se omlouvám, já budu trošku nahlížet, aby se mi podařilo udržet ten časový rámec, tak můžeme. Na začátek jsem vybrala svou největší realizaci, co se objemu týče. Byl to rok 1998 na svícení Pražského hradu v rámci public artové výstavy. Akce trvala jeden den a jmenovala se trošku ironicky ve vztahu k lokaci, tím myslím sídlo prezidenta vzdušné zámky. Tady je taková navazující vize, kdy jsem dál experimentovala se světlem jako médiem. Je to duhový paprsek z kanálu. Propojení nízkého a vysokého, jak se říká, i lotos roste z bahna. Navazuji výstavu v berlínské galerii Chromozom. Vepředu je objekt symbolizující studnu, vzadu obraz rozfázovaného pohybu copu a můj autoportrét v černé. Téma je odosobnění a proměna. Subjekt je nahlížen jako objekt. Tady je fotografie ze stejné výstavy, ta se celá jmenovala Alienace. Tady to je taková genderová hádanka. Tou genderovou hádankou myslím, že není posunut, jestli je to muž nebo žena. Ale název nám pomůže s odpovědí doktor, bolí to jinak, Ivan Mitchell, focenou divusu, kdo si pamatuje. Tohle je objekt vyříznutý z dřevotřísky, čert a štrlístek, nazvala jsem ho z pekla štěstí. Tenhle obraz je koncipován jako krajinomalba s tradičním prostorovým plátnem. Inspirovala jsem se ruskou krajinomalbou a svatými obrázky. Zároveň je to můj autoportrét zase. Na pozadí je noční nebe, místo hvězd důkladně posypáno třpytkami. Tady je skoky nám, vzpomínka na galerii Home rok 2002 až 2004. Otevírali jsme samostatnou výstavou slovenské skupiny Irvin a končili výpovědí z Prahy jedna z důvodů umístění nouzového výjezdu z Paládia. Na fotkách můžete vidět třeba Veroniku Bromovou, Milana Mikuláštíka, Honzu Zámečníka a tak dále. Já tady doskáču a ignoruju časovou linku, tak nehledejte souvislosti, teda aspoň ne ty přímé. Medvědi na sametu, nevidím zlo, neslyším zlo. Shodou okolností v galerii Berlínský model také dnes probíhá. Já jsem si sem jenom odskočila přes mého nového katalogu, který vydává nakladatelství Big Boss. Tak kdo ještě nebude mít kultury dost, můžete dorazit, my tam budeme dlouho. Tenhle obraz se jmenuje stejně jako katalog I Choose You, teda katalog se jmenuje podle obrazu. Obraz se dá otáčet vždy o 90 stupňů a všechny čtyři možnosti na sebe navazují. Je to vlastně takový systém, jak já teďka pracuju. Tohle je pohled do instalace výstavy Sugar Choice, ta se zabývá tématem volby. Je volba skutečně volbou nebo jen falešným zdáním volby? Tohle je ze stejné výstavy série šesti světelných objektů, nazvaných Když ne teď, s podtitulem Osudy. Ocitneme-li se na rozcestí, to je zde použito jako metafora, máme šest směrů, kterými se můžeme vydat. Nahoru a dolů se vztahuje k tomuto obrázku. Objekty jsou vyrobeny z elektrozbytků, sluchátka, telefony, foťáky. Stále ještě téma volby, nemůžeme se rozhodnout, nejsme tím, čím jsme, ale jsme také možnostmi, které se před námi otevírají. Diptych se jmenuje oběma směry najednou.
Existuje osud, další dva objekty ze série, když ne teď. Objekty se jmenují doleva a doprava. Směr je také důsledkem naší volby. Tohle je výstava Teorie ničeho. Vzadu jsou dvě fotografie, té uprostřed říkám barokní nekonečno. Nemenuje se tak. Objekt vepředu se jmenuje Společně vedle sebe. Asi všichni znáte legendu o meče Excalibur, tady je místo něj pendrek. Teda občas lidi říkají, že jim to připomíná ještě něco jiného. A aby byly síly vyvážené, něco o ženách, pro ženy i pro muže, pro každého, jak jsem říkala už na začátku. Tohle je pohled z mého balkónu do našeho vnitrobloku. Jedná se o zbytky zbouraného čehosi. Když jsem tam rozdělávala oheň, tak na mě soused od naproti volal, co to dělám za čuňárny. Tři obrazy ze série They Don't Know It, But They Are Doing It. Dělají to, ale nevědí o tom. Série je celá o podvědomí a psychoanalýze. Bílé fleky symbolizují podvědomí, barevné okolí realitu. Obrazy se dají mezi sebou přemísťovat a navazují. Tohle je stejná série. Obrazy se jmenují Temná nedorozumění a světlé naděje a Výzva zamčené komnaty. A stejně jako jsem začala vypůjčenou citací i skončím. All those moments will be lost in time, like tears.